Takže já bych vám chtěl dneska představit naší práci, která vzniká vlastně po večerech a není to úplně věc, kterou děláme jako přes den, ale kterou se bavíme a umožňuje nám, aby jsme se úplně nezbláznili z té práce. Jo, tak tady to je věc, kterou dělal vlastně Honza Buchtela, který teď vám představil, nebo řekl vám něco o našem studiu. Vlastně on se hodně jako zajímá o konstruovaný písma a zajímal se o ně 3 roky. A tak nakonec si vybral vlastně jako svoji bakalářskou práci konstruovaný písma a ukazoval vlastně určitý jakoby fragmenty z těch písem vybraným osobám a ty mu potom říkali, co třeba vidí, takže vlastně se jednalo o jakýsi jakoby Rorschachovy testy s písem, no. Takže tohle je práce tady Patrika Ančáka a je to vlastně teď z nejnovější výstavy interaktivní, kdy Patrik byl osloven, aby něco udělal, tak udělal tohleto. Jedná se vlastně protože Patrik moc rád pracuje s papírem obecně, takže udělal takovýhle papírový obrazy, kdy nastřihal vlastně tady ty fragmenty z papíru a potom pomocí magnetické plochy jim udělal tu plochu pro ty věci a lidi si mohli prostě sestovat v průběhu celé výstavy vlastní obrazy a pak z toho vznikla prostě série mnoha různých obrazů. A tady to je zase Vojtová práce, kterou vlastně vytvořil nebo byl osloven pro vytvoření písem 3 skriptů pro časopis Živel, které tam vlastně byly použity a jednalo se vlastně o písma, které vlastně byly použité jak pro text, tak pro hlavičkové, nebo vlastně headlineové písmo a titulní písmo a tak dále. Děkuju. Takže směle se přečtěte. Velice dobrý časopis. Tak tady to je zase teda práce Honzy Buchtely. Vlastně jedná se teda o klauzurní úkol na Vysoké škole umělecko-průmyslové, kdy každý měl udělat zátiší. Takže Honza vlastně si vyfotil svoje každodenní zátiší. A potom ho naprosto neuvěřitelným způsobem vyšil. Jednalo se... Honza mi to ještě teď připomínal před chvílí, já si to nespomínám, ale myslím, že se jednalo o nějakých asi 1 200 000 hodin, kdy to vyšíval. 359 miliard nití a tak podobně, je to šílený. A ukradli to vlastně na výstavě. Jo, tak tady to je vlastně práce zase Patrika Ančáka, která se jmenuje ZOS, neboli Zvuky ohrožených zvířat. Jedná se o knihu, která je vlastně zase interaktivní, zase z papíru, jedná se o Patrika. A vlastně ta kniha měla jednu část, kdy ten podklad vlastně byl zvuk prostředí těch zvířat a ty černé věci ty černé fleky zastupují zvířata, kdy byly to vlastně jako zase zvuky těch zvířat, když tím člověk hejbal těma zvířatama, tak slyšel vlastně potom zvuky těch zvířat. Pak to zavřelo a zvuky skončily. A tady to je už zase Vojtová práce, on byl přizván zase teda typograf, takže k vytvoření písma ve spolupráci při vytváření pomníků generála Majera Pernického. Skript se jmenuje Tungsten, pardon. Tohle je Vojtova práce z ateliéru od Maxima Velčovského, kam si odskočil na stáž. Chtěl dělat úplně něco jiného z porcelánu, ale jak vidíte, dopadlo to zase tak, jak je u Vojty zvykem, takže udělal z písmen krásný porcelánové věci. Jo, takže teď jsem teda úplně ztratil nit a tady to je práce, jo, to klidně řeknu, to je práce Patrika Ančáka, jedná se o diplomovou práci na téma abeceda pro děti, že jo, jestli se nepletu. A vlastně ty děti si to mohly vystřihat, poskládat, je to taková pomůcka didaktická, krásná, barevná pro děti. Typografická s ilustracema.
Tohle to je vlastně práce Honzy Buchtely, který se to vlastně skript se jmenuje Prostor a on si to zvolil jako svou diplomovou práci a je to prostě takový nekonečný proces písma, který má fungovat jako ve smyslu, já vím, ve smyslu, že vlastně je to spoustu písmen, které vlastně člověk se musí pořídit a snadno, jako nesnadno, jakože může vytvářet headlineové písma, nebo které používá jakože na to asi době. Tak tady to je moje práce. Vojtěcha Říhy. Já prostě, jak to tak vypadá, dělám teda písma jenom a ty písma, co vidíte nalevo, si můžete koupit na Briefcase Type Foundry a ty písma, co vidíte napravo, teď právě pracuju na svý vlastní písmolině, která je mimochodem teda moje diplomka a jedná se teda zejména o webové stránky a dodělání určitých písem. Budete si je moc úplně užívat hrozně moc v červnu, kdy to bude spuštěný celý. Takže je to další česká písmolina skvělá. Děkujeme za pozornost.